Melichar po stejku. Pane Horavec, bude to za čtvrt. Jo, Škrolo, ty čo? Špiču. Jak to môže vyletieť? Však som nedal ani dvojku. Joj, tam niečo puklo tam. Dobre. Kamo, stále, ty si debil? No, Kamo, ty si hlupý. špiču, lebo monitor mi pozera na zem. Že kamo, ty si hlupý. Shit, já miluju gunplay v tomhletom kotku. Kotko je tak moc back, ty vole! To kotko je... Já jsem nečekal, že se to kurva dožiju. Dobrý mapy, dobrý gunplay, dobrý movement. Do prdele, já jsem šťastnej! Já teď nebudu dělat nic jiného, než zase hrát kotko. Nikdo na ty streamy nebude koukat, ale mě to je úplně jedno, protože konečně vyšlo něco, co mě baví po tolika letech. Kurva! Kapitej nikdo, já jsem začínající stream, pozdravte. Vy močky boxaný, takže si, já vám řeknu informace, já jsem to i na svým streamu. Měl jsem dneska mít hlavní zápas, kdy to bylo domluvený, že teď půjdu normálně s Novotným. A Novotnej se co? Zasraná močka. A já pak můžu ukázat vole, i konverzace, vole, který mám s Clashem, vole, že já si nevymýšlím. Já nejsem ta sračka, oni dělají skandál, to bylo všechno inscenovaný a on řekl, že už se mu nepůjde, že půjde s tím godlou. Jsou svině. Sračka skurvená, vole. Zasraná močka. Ty sračko, vole, neboj se, jednou na tebe dojde, ty Strágoro, vole. To je utek z rodníkovi, vole, z lopaty, Strágoro. Jo. Tak je bingo. Děkujem, Díky. Je bingos. OK, let's go. Ty krávo, tady zpomal. Budu mít TP, takže můžu krýdit. Teď vůbec ten coaching freeze k ničemu, přišlo mi to dost zmatečný. Tak jako řekl mi pár typů dobrých, no. Akorát hodně z nich bylo neaplikovatelných na tomhle low fucking elu. A další část je něco, co prostě vím, ale nejsem schopnej. Já se pochčiju, ty vo. Já jsem kus kokota! Mám ho. Stoj, please, trošku sa vysmej ma, prosím. Vysmej ma. Ty kokote, potom. Tak jo, co říkáte? Kámo, tohle je můj výraz, když se podívám na své bankovní konto. Tohle je můj výraz, když se podívám na své bankovní konto na konci měsíce. Strhaný životem úplně v píči. Život celý v hajzlu. Piči, mludač. Co to? Jo. Nic, pádím, dobrou. Ty prostě nenechá zapnout ten generátor, ty musíš nejdřív zjistit, že to chceš zapnout a pak až tam musíš jít. Co mě to? Ty pičo, to byl fér, Já nejsem špatný člověk. I když možná si někteří myslíte, že jsem to špatný pro mládež. Ale já jim ukazuju, jaký myslíme, že jsou ve skutečnosti. A ty vlastně tady být nemusíš. Ty můžeš jít do hajzlu, takzvaně. Takhle vezmeš
takhle vezmeš to a jdeš do hajzlu, chápeš? Byl jsem tlustej, ale jako, chápeš, nebylo to ve Oproti svalech teď všechno, máš docela evidentně, hlavu, no. když vidíš moji kulatou hlavu. Čo to není možné? Takovej vodůl. Dívej, ono to drží bez toho. Aha. Čum na to. Znají mě, myslíš, že mě znají? Tak počkej. Tak tady, a nikdo mě nezná, prosím tě, já jsem tlustý. Oni jenom se smějou, že jsem tlustý, víš? Na mě ukazují, že jsem tlustěk. No, ten tě zná. Ahoj. No, neznám tě, natáčí mě ty buzerante tlustej. Ty píčo, bráško, tak ty seš štáv, kámo. Čau. Opat boys. Tak. Hej, tam je 24. Jo, jako já teď používám tady Yves Saint Laurent Myself, má to takovou vanilkovo-citronovou vůni, hodně svěží, fakt fresh, dobrý, velký komplimenty, kámo. Moje máma mě málem Chlapi, co natáčíte, nějaký film? Ale dobrý večer. Prcičky natáčíme. Jo? Chcete tam bejt? To víte, že jo, proč ne? My jsme bezdomovci, ale... Tak se ukažte. Jste mi dali ještě platí za to aspoň 100? Hele, jestli máš kilo, já ti to podám. Normálně za to natáčení aspoň 100, ne? Ne, tak jdem do anime. Tam to bude lepší. Nemáte 100? Hele, víš co, já jsem si nikdy nemyslel? Nikdy jsem si nemyslel, že by... Ej do píči. Nikdy jsem si nemyslel, že by Oganessian měl inteligenci